Adámka Vojtěcha. Dámy a pánové, co byste chtěli vzkázat ministru zdravotnictví? Adámku, prosím, to nebylo na tebe určitě. Ale každopádně, dámy a pánové, byli jste u mě úžasní, takže teďka písnička od nás pro vás. Tuhle písničku chtěl bych ti lásku dát, a ti každý jde. To, kdo je tvůj, a ti každý den připomíná. Jo! Musíme třeba 20 hodin, my musíme mizet. Ahoj! Pasečko, jedině napíšu. Drazí přátelé, právě jsme před klubem Friends. Máme tady pravýho Argentince, to je z Argentiny. Argentina. A moji spolubilící Milánek. Moji spolubilící Milánek. Argentina. A song? Don't cry for me, Argentina. No llores por mi, Argentina. Hello. Jinak tady máme, prosím vás, já jsem tady u okýnka, dneska držím vlajku ve Friends. A my máme jakoby ty roušky. Ale prosím, vyšel se na tu roušku, prosím tě. Všichni vás zdravíme. Jinak tady máme Lukáška, on právě má hrozně velký péro. A schání přítele, kamaráda do nepohody. A samozřejmě je taková seznamka. Lukášku, jaký se ti líbí typ? Já nemám žádný jako ty. Česko, tatínek, chlupatý tatínek. Není mi to jako jedno. Ne, takový typ je, když má kalhotky, sukní, blondětou parku. Česko. To je prostě o typ, ale já samozřejmě nejsem volná. Teda jsem volná. Nejsem volná. Já nejsem volná. A já jsem hrozně moc rád, že tady máme ještě fanoušky z klubu Friends dneska večer a my jsme rádi zaspívali nějakou písničku, protože Lukášek je známý tím, že umí zpívat. Co bys si chtěl zaspívat svému budoucímu partnerovi? Šukej mě tvrdě. Ale on vám samozřejmě zaspívá. Víte co, my jsme dneska zpívali docela dost. Takže... I am woman! And my dish is hearing! Ale hele, ale Argentina, to je Espáňa? Pojď sem. Máme tady Iglesiase, Enrique Iglesias. A on vám zaspívá něco, song nějaký. A máme to všichni. Don't cry for me, Argentina. Zdravíme Milánka Pecinu, mýho dobrýho kamaráda a spolubydlícího. Takže ahoj. Vlastičko, milujeme že vlastičko. Ať je Bartolomějská. Počkejte, já vám neukážu Bartolomějská. Bartolomějská na katolská. Bartolomskomíská. Bartolomíská.